Ústecká Sluneta zažívá jednu z dalších úspěšných sezon, no a proto jsme vyrazili i mezi jedny z mnoha lidí, kteří utvářejí image Ústí nad Labem a utvářejí velmi dobře. No a proto jsme teď tady na půdě Slunety Ústí nad Labem s generálním manažerem tohoto klubu Tomášem Hrubým. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Vy jste vlastně celoživotní basketbalista, jak dříve, tak nyní i v té, řekněme, manažerské pozici. Tak co máte na tom sportu nejradši? Tak za prvý já mám 208 cm, takže mi de facto moc nezbývalo. Neměl jsem moc na výběr, jaký sport si zvolit. Já jsem basket začal hrát díky mému tátovi, který byl taky velký a přivedl mě vlastně k tomu sportu. Myslím si, že ten sport je opravdu krásný. Jsem rád, že ho dělám. Samozřejmě je to i díky mojí vejšce, ale myslím si, že ten sport je prostě specifický. Není to sport číslo jedna, ani sport číslo dvě v České republice, jsme sport číslo tři, ale protože první je samozřejmě fotbal, to je celosvětový fenomén, pak je hokej u nás jako v České republice, ale basket si myslím, že si už vytváří nějakou tu svoji pozici v České republice. Myslím si, že to bude lepší a lepší a myslím si, že ten sport jako dává smysl, jo, hrajou ho úplně jiný typy lidí než třeba fotbal nebo hokej, ale já jsem na to rád, že takhle je. No a jak se máte při pohledu na výsledky vašeho klubu? V tuto chvíli skvěle, ale já vždycky, samozřejmě nejste první, kdo se mě na to ptá, protože my teďka jsme odehráli nějaké utkání, které byly opravdu extrémně. Já když si říkám, že jako přepisujeme dějiny ústeckého basketbalu, protože my jsme minulý rok opravdu výrazně přepsali, protože jsme skončili, vlastně postoupili jsme ze čtvrtfinále přes Kolín do semifinále mezi poslední čtyři vlastně týmy v nejvyšší soutěži, kde jsme v semifinále bohužel prohráli sérii s Nymburkem, jasně, protože Nymburk v té době byl ještě pořád fenomén, ale potom jsme hráli velice vyrovnanou sérii s Brnem o třetí místo, kde jsme prohráli vlastně nejtěsnějším možným rozdílem a ty lidi to hlavně bavilo. To je pro nás to nejzásadnější, že lidi v Ústí se prostě baví basketem a ty výsledky byly opravdu minulý rok extrémní. Tak jsme si říkali, že už se to jako moc posouvat nedá, ale zase teďka minulý týden jsme vlastně dali 122 bodů v základní hrací době, což je zase další jeden z milníků, který jsme překonali v ústeckém basketu. Takže ta otázka, jak říkáte, jak se na to kouká, tak se na to v tuhle chvíli kouká dobře, ale my sedíme na zemi, je to prostě ten basket je v tuhletu, letos je ta sezona tak strašně vyrovnaná, že tam se jednou prohraje a vlastně tým nebo klub spadne o dvě, tři příčky níž v té tabulce, takže my sedíme na zemi, ale kouká se na to hezky. Já jsem na ty výsledky koukal, na tu tabulku. Vy jste původem z Děčína, no a Děčín je snad třetí v tuhle chvíli, kdy natáčíme, Sluneta čtvrtá. Ano. Čím to je, že Ústecký kraj je tak dobrý v basketbalu v té nejvyšší soutěži v Česku, kde máme vlastně velmi blízko sebe relativně nesportovní města v rámci celé republiky a zároveň tady máme takhle profesionální basketbalový týmy? Můžeme to říct, že to je vlastně ten ústecký, všemi omílaný Ústecký kraj, opomíjený v České republice a jsou tady dva takovýhle. Je to asi trošičku skoro náhod, jo? Jako samozřejmě je to trošku specifický, protože ta geografická mapa toho basketu je samozřejmě celá republika rozhozený a tyhle ty dva kluby jsou celé 20 kilometrů. Takže to je asi nejbližší možná vzdálenost mezi klubama a zrovna jsou takhle jako výrazný. Já vlastně, když jsem šel do této funkce před 10 lety, je to moje 10. sezona, tak vlastně Děčín byl absolutní fenomén. Jo, oni nás prostě mleli úplně, my jsme prohrávali o 30-40 bodů a vlastně postupem času jsme trošku konsolidovali ten tým, celý vlastně ten klub a v tuto chvíli vlastně jsme s Děčínem na rovnocení a vlastně ty derby mezi Děčínem a Ústí jsou vlastně ozdobou celé ligy. Jo, všichni vědí, jak v Děčíně, tak i v Ústí, že prostě ty haly jsou úplně narvaný, dávají nás do televizí a všichni se tím baví a je to jedině dobře. Vy jste na začátku jedné z těch prvních odpoví nakousnul tu situaci basketu v Česku. Jaká je? Lepší se nebo zůstává víceméně stejná? Máme tady fenomén po těch posledních mistrovstvích, olympiádě, že zkrátka ten basket proplouvá do toho veřejného prostoru mnohem víc než dřív, aspoň za mě, ten pocit mám, tak je to i na úkor toho, že se fakt zlepšujeme jako národ v basketu? Úplně jednoduše, je to o dvou jménech v tuhle chvíli a je to o Tomáši Satoranským,
což je absolutní hvězda vlastně basketbalu a v Evropě, ale vlastně byl v NBA, byl 6 let NBA a je to prostě fenomén tohoto sportu v Čechách, ale vlastně i v Evropě. V tuhle chvíli hraje v Barceloně Euroligu a je to opravdu výrazná osobnost českého basketbalu. A je to Honza Veselý, který jsem v tuhle chvíli shodou okolností taky hraje v Barceloně, taky hrál v NBA. A tyhle ty kluci plus ještě národní tým, který odehrál ty utkání nebo ty výsledky, o které jste se už zmínil, to bylo mistrovství světa, olympiáda, tak ten basket opravdu jako začínali ty lidi v České republice hodně vnímat. A já musím vzpomenout jednu věc, to hodně lidí neví. Vlastně basketbal je druhý nejrozšířenější sport na světě, protože první je samozřejmě fotbal, o tom jsme se bavili, to je absolutní fenomén, ale dám pro příklad, registrovaných basketbalistů je 220 milionů a registrovaných hokejistů je 3,5 milionu. Jo, jenom pro porovnání, protože basketbal v České republice není tak rozšířený, samozřejmě jsme hokejový národ, má to nějakou minulost, nagáno, mysleli si tyhle ty věci, ale potom, když si člověk jako vezme globálně ten celosvětový dopad, tak ten basketbal je druhý, je vlastně dvojka na světě. Dřív byl i ve veřejném prostoru hodně obvyklý vlastně basketbalový koš na hřištích. Jste rád, že se tam tenhle ten prvek na těch hřištích vrací? Myslím tě dětská hřiště teda. To jsou takový jako streetballový hřiště, se tomu říká, je to takový fenomén vlastně Ameriky z těch 90. let, kdy jsme se na to koukali v těch kinech, na takový ty White Man Can Jump a takový ty filmy, které prostě jsou, to je vlastně meka těch streetballových hřišť. Je pravda, že těch hřišť bylo dřív víc a teď už se to zase vrací, musím říct, a jsem za to jedině rád, jako my jsme rádi, že ten basket se propaguje a na tu otázku, jak říkáte, jestli basket je populárnější, myslím si, že za těch 10 let určitě udělal obrovský krok dopředu s tím, jakože je v podvědomí lidí určitě. Já moc děkuji za ten oslý můstek, protože teď jsem se chtěl přenést zpátky sem do Ústí a to k vaší pozici, protože vy jste 10 let od roku 2013 manažerem Slunety. Za tu dobu přišlo docela dost úspěchů a mě zajímá ten klíč. Jistě neprozradíte své know-how, ale zajímá mě, jak se dá dostat klub ve městě, kde sport není až tak populární, není až tak navštěvovaný, jako třeba v městech podobné velikosti v rámci celé republiky, aspoň zase můj pohled na nějaké statistiky, tak kde je ten klíč k tomu dostat klub takhle vysoko? Nejste první, kdo se mě na to ptá. Myslím si, že tam je vícero faktorů. Začnu tím nejzásadnějším a to je faktor našeho majitele. Mě si pan Bína, majitel Slunety, vlastně vybral jako ještě jako profesionálního hráče, nabídl mi tuhletu pozici, kdy vlastně to je vlastně win-win situace, kdy já jsem vlastně zůstal u toho, co mám rád, a to je basket. A on mě vlastně naučil pár věcí, které fungují. A to je tak, že vlastně my ten klub bereme jako firmu. Jo, není to jako takový ty jiný, já teďka nechci mluvit o nikom, nejbože nějak jako špatně, ale my to prostě bereme trošku jinak, bereme to jako firmu, samozřejmě některé situace trošku bolely, v začátku jsme se to naučili, ale máme nastavený nějaký svůj klíč, který prostě funguje a ty prostředky a všechny tyhle ty věci prostě investujeme a používáme tak, aby to fungovalo a ono to zatím takto funguje. To je jeden z těch klíčů. Druhý si myslím, že prostě to kliše, že vlastně vrcholový sportovec nemůže být dobrý trenér nebo manažer, tak ono se to občas taky vyplatí v tom, že člověk zná to prostředí. Ví třeba, dám příklad, už třeba, když se podívám, tak třeba vím, když přijde nějaký cizinec, jestli nám má nabídnout to, co může nabídnout to, co my po něm chceme nebo ne, tak už se trošku jako šetří čas, že se může vyměnit ne za 2 měsíce, ale třeba za 14 dní. A třetí věc je, že umíme trefit trenéry. Trenéry, byl tady Tonda Pištěcký, teď je tady Honza Šotnár a to je jedna z věcí, taky klíčový faktor, který jako v tuhletu chvíli my dáváme šanci vždycky mladým českým klubkům a zatím se nám to jako vyplatilo. Máte nějaké vysvětlení, proč právě basket je právě v Ústí tak populární, respektive proč došlo k této kombinaci? Myslím si, že to je asi kombinace toho, že my jako Sluneta jsme vnímaný ústeckou veřejností jako velice dobře. Já jsem bývalý profesionální sportovec a nechci mluvit o jakýchkoliv jiných sportech jako zlé, ale my jsme tady nějaká skupina preferovaných sportů a těm ostatním sportům se nedaří tolik jako nám. Budu konkrétní, hokej s fotbalem prostě zase shodou náhod spadli ve stejný čas do nižších soutěží. A samozřejmě ty lidi to vnímají a vlastně v tuhle chvíli chodí spíš na ten basket, protože vidějí, že se nám daří a my doufáme, že se nám bude dařit dál a že ty lidi budou chodit tak, jak chodí doteď, že jich chodí fakt hodně. Vlastně ta nejvyšší soutěž basketbalová je docela hodně nezvyklé, si myslím.
pojatá i z pohledu malých měst, Děčín, Nymburk, těm tam patří poměrně vysoké příčky. A to si myslím, že může poukazovat na určitou nepopularitu toho sportu, respektive nevyzrálost toho sportu v tom daném národním prostředí. Jak dlouho si myslíte, že se dá na tom vrcholu ještě vydržet při pohledu na to, že ten basket se stává populárnější? Tam je taky ještě jedna věc, že Nymburk, což byl absolutní fenomén posledních let vlastně. Myslím si, že v roce zhromadskou úkolností jsem byl v týmu, který vyhrál na poslední titul na Nymburk, to bylo v roce 2003. Opava porazila Nymburk a od té doby Nymburk vlastně vyhrával tituly, takže to je vlastně 20 let. A on slábne. Slábne z nějakých důvodů, nebude rozebírat, který to jsou, ale tím pádem se ta liga stává o hodně atraktivnější pro diváka. Není to tak, jako že Nymburk vyhraje ligu a ví se to od začátku, takže dneska už jsou tam prostě ta soutěž opravdu vyrovnější a ty lidi to baví. A jak si dlouho udržet, no to bude záležet na naší práci a já doufám, že se na tom vrcholu jako udržíme co nejdýl. Máte právě pocit, že děláte něco jinak než ústecký ostatní sporty, typu hokej, právě fotbal, vy jste zmiňoval tu neúplně jejich úspěšnost v rámci těch jejich konkrétních soutěží. Děláte něco jinak, nebo máte nějaké takové dojmy i od diváků třeba, že prostě se tady cítí lépe, nebo... To si asi nemyslím. Opravdu si myslím, že to je jenom o těch výsledcích. Jo. Já samozřejmě nevidím do managementu těch ostatních klubů nebo sportů, ale myslím si, že to je hlavně o těch výsledcích. Je tady nějaký problém, který byste zmínil, který je potřeba třeba řešit, ať na poli hráčů nebo na poli financování? Tak, jak už jsme se bavili mimo mikrofon, dělal bych špatně svoji práci, kdybych neříkal, že samozřejmě potřebujeme víc peněz. Ono je to o tom, že my chceme, za prvý bych rád poděkoval tohletou cestou magistrátu města Ústí nad, vůbec Ústí nad Labem, že ta podpora toho Ústí, my si vážíme, není malá, samozřejmě mohla by být větší, ale není malá, my si vážíme a myslím si, že i to tak cítím já osobně, že já jsem vždycky přítomen na zastupitelstvech a dost jsem v úzkém kontaktu s vedením města, ale i s zastupitelama, že cítím to, že oni vědí, že ty prostředky, které nám dávají, tak je vidět, že prostě investujeme opravdu s rozumem a že se snažíme to know-how toho města fakt jako pozvedávat co nejvíc a aby se už s tím mluvilo pozitivně. Zajímáte se o nějaký veřejný peníz další, kromě, řekněme, těch městských rozpočtů? Koukal jsem v rámci příprav na rozhovor, který jste dal před rokem. Tam jste zmiňoval ještě krajské peníze nebo problém s dotacemi v případě nějakých realizací, že si jako firma na ně nemůžete dosáhnout. Tak jsou ještě nějaké další zdroje do financování toho klubu? Určitě sponzoři, to mě taky zajímá. Určitě není to určitě jenom o městě. Jo, máme, jak jste zmínil, kraj, máme národní sportovní agenturu, máme různý granty jednorázový, kdy třeba teďka můžu vzpomenout, že budeme organizovat mistrovství České republiky kluků U15, což je obrovská akce třídenní, kde přijde 8 týmů, mluvíme o 250 lidech, kde se tady budou pohybovat. Čistě hráčů? Ne, okolo, včetně takhle, jako realizační tým, ale takže, nepočítáme tak, diváky. Takže není to o tom, že to je nějaká malá akce a tam jsou právě, tam zrovna dneska jsem byl za paní starostkou Trmic, která se říkala, že se nám zkusí pomoct, že jsou tam i nějaký občani Trmic, který se toho zúčastnějí. Samozřejmě se zažádal i jednorázovou nebo mimořádnou akci, pardon, dotaci od města. Ale jak říkám, my pokaždý, když na magistrát přijdeme, vedení města ví, že chceme dělat nějakou akci pro ty lidi a oni už i v návaznosti na to, jaký jsme ty akce udělali a jak probíhali, tak si myslím, že nám vychází v rámci možností střídit. Když je tady koukám ještě na ty ročenky, co jste tak nazval takto před rozhovorem samotným, tak na nich je řada sponzorů. Jak funguje sponzoring právě v basketbalu? Protože když to zase srovnám třeba s hokejem, tak hodně diskutovaný je to množství sponzorů, které je na ledě, kde člověka už to skoro, nebo člověku už to skoro brání mít ten přehled z té hry. Tak jak je to v basketbalu a jsou sponzoři, jejich dostatek nebo je o ně nouze? Tak vždycky jich je málo. Kdyby jich bylo hodně, tak se musí, že jich je málo. No pak, aby jich nebylo moc na tom ledě, nebo respektive na té ploše, jakoby, aby to nebylo se moc. Je to, my samozřejmě nějaký sponzory máme, my jsme to samozřejmě rádi, je to většina spíš takových kluků, který, nebo majitelů firem, který jsou spíš už se spjatý s tím klubem, pomáhají nám.
že by byl nějaký velký nadnárodní sponzor, to určitě ne, ale my jsme rádi, já si nechci stěžovat, jo? Nechci si stěžovat, my jsme rádi za to, co máme, hospodaříme tak na to, co máme, a těch sponzorů by samozřejmě mohlo být víc, ale my jsme za ně rádi, kolik jich je. Ta Národní sportovní agentura, která vznikla před několika lety, je to pro vás, co by sportovní klub, řekněme elitní sportovní klub, přínos? Zlepšilo se tím financování sportu? Máte tu zkušenost asi, i zpřed doby Národní sportovní agentury? Asi určitě. Jako i ten stát, já samozřejmě si tím samou negaci, ale i ten stát se prostě snaží nějak podporovat ten sport, ale není to asi tak, jak by to si to všichni představovali, ale nestagnuje to. Tak to bych asi vyjádřil. Máte za sebou teď, kromě úspěšné sezóny, respektive tu nemáte ještě za sebou, ale máte za sebou další velký úspěch, který si myslím, že zarezonoval i veřejným prostorem a sociálními sítěmi, a to je nová budova, včetně veřejné posilovny. Kdy vznikl tenhle nápad? Tenhle nápad ten vznikl nějak 6 let zpátky, kdy tady vlastně mezi plavečákem naší halou bylo prostě nějakých 6,5 tisíce metrů čtverečních, vlastně takový země nikoho, tam byla jenom prostě hlušina, nějaký nálety. A tak pan majitel dostal ten nápad, že tady postaví halu, a začalo to mít nějaký reální rysy tak 4 roky zpátky. 3 roky zpátky se koplo, položil se základní kámen, a vlastně minulý úterý jsme vlastně je to týden od dneška, jsme otevřeli halu, která si myslím, že celý Ústí de facto, když řeknu fouzovka, všem padla brada, když se přišli podívat na ty prostory vevnitř, a my jsme za to rádi. A jaká byla ta motivace pro tu novou budovu? Chyběla tu v Ústí posilovna, chyběla další plocha, kde by se daly hrát ty sporty, které Sluneta združuje, ať už je to jenom basketbal, ale i volejbal a florbal? Určitě. My jsme k dnešnímu dně měli mládež vlastně rozesetou po celém Ústí ve školních tělocvičnách. Mírovka, UJEB, Reslovka, takhle. Takže v tuhle chvíli my tu mládež centralizujeme k nám. Jenom když vám do toho vstoupím, tak ta hala UJEB je ale tady přímo vlastně vedle Slunety, vedle, takže vedle, tam to není úplně až tak daleko. Ale tam jde o to, že to zázemí, tý haly, ona je malá, to zázemí opravdu není moc dobrý, tý ujepácký, my s vedením ujepu samozřejmě jsme v nějakém kontaktu, že by se to změnilo, ale dneska to prostředí tý nový haly je úplně někde jinde. Tam jsou vlastně 2 basketbalové hřiště, takže tam se může hrát nebo trénovat se můžou navzájem dva týmy, ale může být na jednom volejbal a na druhém basket. Takže to zázemí pro ty děti je teďka absolutně úplně jinde, včetně toho fitka, který si myslím, že je celkem už na úrovni pražského stylu, a my jsme za to rádi. A jak říkám, já jsem opravdu absolutně nečekal takovýhle ohlas a reakce těch lidí, kdy na tom otevření jsme počítali o nějakých 100-150 lidí, kdy připravdělat a otočilo se tam za nějaký 3 hodiny 800 lidí. Vejdou se tam všichni, kdo potřebují, myslím teď ne z veřejnosti, ale z těch juniorských klubů určitě nebo ne, dětí? Určitě ne, protože tam tý mládeže je tolik, že určitě se tam nevejdou všichni. Zmiňoval jste taky, že mládež v tom rozhovoru na přípravu, co jsem zhlédnul, tak jsem zmiňoval, že mládež u vás není vychovávaná úplně nejlépe, že na to nejste úplně nejpyšnější, když se podíváte naopak na ty úspěchy v té celonárodní lize. Tak zlepšilo se to za ten rok od toho rozhovoru, který jste dal konkurenci? To jsem rád, že tohle to říkáte. Ono je to 2 roky už. Dva roky. A já jsem rád, že to říkáte, protože ono se to fakt hodně posunulo. Jo, my jsme se na tu mládež fakt jako zaměřili. Teďka jsme udělali nějakou restrukturalizaci klubu, kdy jsme udělali nějaké nové funkce a máme novýho šéftrenéra mládeže Sašu Nováka, který se do toho pustil opravdu dobře, a musím říct, že ta mládež se obrovsky posunula od toho rozhovoru, který jste zmínil, to je 2 roky zpátky. Dneska budeme mít to mistrovství České republiky U15, kdy kluci mají ambice to vyhrát. Plus samozřejmě pojďme do kvalifikace u Extraligy U17, takže ta mládež od ty 2 roky zpátky, protože opravdu, když jsem o tom mluvil, tak mi to trápilo, že my jsme tu mládež neuměli nějak nastartovat, ale fakt jsme do toho vložili velký úsilí a v tuhle tu chvíli ta mládež opravdu jde dopředu, hodně dopředu. Zmiňoval jste i spolupráci s Drážďany v tamtom rozhovoru. Já dám odkaz pod video na ten rozhovor, hodně jsem z něj čerpal, takže určitě si zaslouží taky publicitu. Máte ještě nějakou partnerskou obec třeba i v republice nebo právě v zahraničí, kam třeba vysíláte na zkušenou své
hráče? My, jak jste zmínil, tak máme tu přeshraniční spolupráci s Drážďanama, Drážďanský Titáni. S těmi už spolupracujeme strašně dlouho, myslím, že dokonce 8-10 let. Ale máme tady ještě spolupracující klub, to jsou Litoměřice, kde si navzájem pomáháme, kluci pomáhají nám a my jim, to v různých věkových kategoriích. Ale naším střežním konkrétní odpověď jsou to Litoměřice v Čechách a Drážďany v Německu. Vy jste i v Litoměřicích měli trenéra, nebo máte tam vyslaného trenéra, který dřív byl tady. Vy jste zmiňoval, že to nebylo úplně vaše nejlepší rozhodnutí. Tak už jste s tím v pohodě? Vy narážíte na to, že jsme nechali, vlastně to jsem se rozkoukal, v této funkci se přiznám, a nám odešel Honza Dvořáček. Ano, a samozřejmě to jméno je na stole. My o něm pořád víme, on ví o nás a snad třeba se naše cesty někdy v budoucnu se skříží. Zároveň došlo ke zpoždění k tomu otevření té haly nové, nebo té celé nové budovy, zhruba půl roku. Proč tomu tak bylo? V návaznosti asi na to, jak to byla velká stavba. My musím říct, že ty všechny ty orgány, co jsou spjatý s kolaudací, byly tam nějaký třecí plochy, ale musím teda říct, že se nám snažili a maximálně vystříct, protože vnímali, když se kdokoliv přišel podívat do té haly z těch hasičů, policajtů a já nevím koho všeho stavebního úřadu, tak viděli to, jak to tam vypadá, a de facto i děkovali za to, že se tato situace, že se tato akce vůbec tady uskuteční v Ústí. Takže se nám snažili maximálně vystříct. Já si myslím, že ten půl rok v návaznosti na to, jak je to velká stavba, tak si myslím, že to nebylo tak hrozný a je to otevřený a jeden. Závěrečná otázka bude rovněž k mládeži. Ještě se vrátím, protože v covidu došlo k nějakému narušení těch přirozených rytmů každého dítěte, každého mladého člověka, nejenom teda, ale taky k menšímu množství sportu, které se mu dostávalo. Tak jaká je kondice mladých ročníků a je jejich odhodlání vyhrávat pořád stejně silné jako předtím? Tato otázka bolí každého člověka, který dělá sport, protože ta mládež, a budu úplně upřímný, je naprosto strašná, co se týče sportu. Ono už před covidem to nebylo ono, protože ta dnešní doba těch různých počítačových her a vůbec jako... A dá se hrát i basketbal. Dá se hrát i basketbal, ale chuť vůbec těch dětí chodit ven, na to sportovat, je mizivá. Ten covid do toho hodil ještě větší bydle, ale já nechci být skeptický a myslím si, že to je na zamyšlení každého jednoho z nás, ať rodičů nebo těch dětí, že by prostě ty děti měly sportovat, a ten sport prostě si myslím, že patří do společnosti, stejně jako kultura, stejně jako politika, cokoliv, ale ten sport je opravdu, myslím si, že by se neměl podceňovat v tom, že ta společnost to potřebuje. Já jsem chtěl končit pozitivně, tak s dovolením jednak pozvu diváky do nové budovy, do nové posilovny a popřeju vám mnoho úspěchů. Děkujeme za reprezentaci kraje, města. Děkuji za rozhovor. Díky moc, Tomáš Hrubý byl naším hostem. Děkujeme. Děkujeme, že jste dokoukali až sem. No a pokud se vám tohle video líbilo, zanechte nám tady prosím like nebo nějaký pozitivní komentář. No a pokud jste na YouTube, můžete video odebírat dole pod videem. Tam je tlačítko odběr a také zvonečku, aby vám další video neuniklo. No a sledujte nás na všech našich sociálních sítích. YouTube, Facebooku, Twitteru, Instagramu a do budoucna i TikToku. Mějte se moc hezky, my jsme Mladí v dění a těšíme se na další setkání u dalších videí.